Ahoj, já jsem Maki a vítám se u další Robloxu s Vendou. Čus! A máme tady opět escape, kdy nás očividně bude nahánět tenhle ten divný týpek s bílým ksichtem, teda s bílým obličejem a černým ksichtem a v divným kvádru. Jdem se do toho vrhnout, my jsme na divném místě. Budeme tady sbírat jako počítače? Ne, tohoto je obchod tady tohohle týpka. Kde on si jakože tady prodává jako nějaký různý tablety a mobily a všechny nějaký jako elektronický věci právě. Já jsem se s ním promluvila, on tady není. Jo počkej, aha, to si s ním taky mám pokecat? No asi, kurva. Najednou zhaslo. No. A já to nechci odklikávat. Jo, odklikni, v pohodě, to je jakože on odešel. Ne, ty, já jsem trochu dál zase, Vendo, ještě už. Jo, aha, okej. Okay. No a ty máš jako tady sebrat nějaký ty mobily, nebo co to jako je? No, myslela jsem si to taky. Jo, už to vidím, a jo, už to taky odkliklo. Sorry, to jsem právě nevěděl. To má, jo, my si jdem tady, jo, ha, radikal, my si tady jdem dát pojistky. A jdem jo. Opět zpátky a budeme teda brát, spíš to jsou asi tablety než mobily, to je moc veliký. No mi právě jako přijde, že ten tablet je až moc velký zas na to, já nevím. Mně přijde, že no to je jedno. No, očividně zatím to prostě sbírat nemůžeme, jo, a máme tady opět šachtu a tady sbíráme. Jo, takže to jsou special jako věci, které máš prostě pomalu, ale jistě sbírat. Očividně. Očividně, rovně. Budem za radikalem, ten asi evidentně tak nějak jako ví, mě přijde. Ne, tak neví. Já nevím, tak já chci zase sbírat, že pokud by tam byly teda tyhle ty nějaký, nevím co. Ale zatím tady nic není, takže stejně je fajn províst každou štěrbinu. Dobře, ale čiž na tohle. No ale jak se máš přes tohoto dostat, máš přes... Jo, tak přeskoč normálně. Dobrý. Má by mě zajímalo, jestli by tě to spálilo, anebo jestli by tě to odhodilo. Já si myslím, že by tě to úplně rozložilo. Jako teďko Maki. Jo, ale dopadla jsem na checkpoint, což je celkem důležitý, že jo? To jo, to je pravda. Počkej, it looks dangerous, better... Jo, jasně, nesmíme spadnout. Aha. Ale stejně mi přijde divný teda, jakože... No. Já nechápu, jako proč někam jdeme, proč jako nemůžeme normálně vylézt těma předníma dveřma. Předníma dveřma, že jo, když jsme byli jako v podstatě hned na začátku, ale zase jako chápu, že... My chceme najít toho týpka, kam zmizel, že jo? Maximálně, nevím. Jo, počkej, mám zase elektřina vyplá, tak teď to musím zapnout. Ježišmarja. Počkej, ale mě se nic nevyplo. Nebo ona byla vyplá úplně komplet, jak už tady byla tmá, víš? Ne, já tady měla celou dobu světlo. Aha. Já tu mám celou dobu světlo. Tak to je divný. Ale teďka se to zapla. Tf. A nemáš teďko víc světla jakože? Jo, tak trošku, jo. Dobře, ale máme fakt klíč. Minimálně. Počkej, kde ten klíč je, jako v této krabici? No, vlez do toho, jakoby, no. Jo, dobrý, no, už jsem to taky udělala. Bylo mi divný, že proč jediná krabice je vlastně úplně jinou barvou, jo? Jo, dobrý. Ne, že ne, čekám, že nás tady začne nahánět teďka, když se teďka zaslo, ano. A ne, mě se nejde vzít ten počítač. Dobrý, zvedla jsem ho. Ale taky jsem se rozpadla. Jo, já taky. To nevidí, on vyleze zpraví, takže jdeme doleva. Jo, vidím to taky tak. Nebo musíme jít právě doprava, protože tam byl on. Ne, to mi neříkej. Já nevím. Bude furt za mnou. Ne, to je slepá ulička. Tak jo, tak to zkusíme vzít přesně jim. No prostě odtamtud, odkud on vyleze. No to mě vůbec nejde otočit se tam. Ale já to udělala, ale je přímo hned úplně totálně za mnou. Šahá mi na zadek, nedělám si sranu. Ale vypadá to velmi nadějně, ne doprčit dobře, tak to byla taky slepá ulička. Ty děláš legraci a zrovna jsem tam teďko šel. Takže to musíme jít asi tím pádem doleva a doleva. Jo. Jinak, nevím, to je poslední vlastně ulička, k tomu jsme podle mě nešli. Víš, jak já jsem poznal, že tam doprava ta cesta tak byla špatná, protože on tam tud běžel radikál. Jo, já jsem ho potkala. Dobře, tady se to ještě rozdvojuje. Je. Yeah. No, radikál, on tam tu taky běží, takže dobrý. Ježíš, tady se to dál rozdvojuje. Já tady jdu to rovně, jo? Jo, mám to! Super, já jsem naštěstí neumřela, měla jsem celkem velký náskok. Ono to vypadá, jako kdyby se to tam od tebe taky jako vsunulo ještě nějakou cestou možná. Aha, já jdu už za tebou. Tady s Pablem. Dobře. Uklízečkou. No, já koukám, Pablo utíká za mnou.
A můžeš mi sakra říct, proč Pablo má takovýhle skin? Hele, nevím, no prostě Honza, jednoduše. To je hrozný. To je sexy uklízečka, jo? Můžeme se jí prohlídnout. Ty bousika. Velmi, ne. Velmi sexy. Ne, hruza. Tak jo, jsme tady v nějaký boiler roomce, jo? Ještě ta kluze toho týpka, že jakoby on má, že jo, mužskou kluzi. Jo, no. To je hruza. Velmi sexy. Ne. To je hnus. Ha, ne, byl? Maki. Ne, ne! Už jsi umřel. Mě zajímalo, měla, kam to vede to dolů. Měla jsi mi podat ruku. Ne. Jednoduše. Jak ne? Jinak kolik těch mobilů máš? 4. Aha, sakra, máš mít 3. Mám 4. Nemám mít stejně, to je špatně. A co když jich tam už bylo 5? No, tak jsme oba dva v hajzlu. Dobře, tady není telefon. Ale ty jsi zase umřel. No, máš to přeskočit, ne? No právě, ale jak? Protože no, mi to nejde moc. Přeskočit, už jich mám 5. Ty zmetku. Vidíš? Dobý checkpoint. Už tě předháním. No, ale ještě je zase dlouhý. Dobrý. A jdeme, utíkáme. Tak Pablo nám nějak utíká. Myslíš si, že tam za ním něco běží? Ne. Jenom je moc rychlej. Jo, takhle. Je, tady máme tak, jak to říct, sexy rozmělňovače, který nás chtějí zabít. Rozmělnu. Radikál skákal jak dement na tom a spadl. No. To bych nechtěl. Dobře mu tak. Jak se říká, nemáš dělat kraviny. Ano, viď? Teďka koukám na zadek Pabla. Po cukínku. Maria. Fuj. Nic nevidím, takže smůla. A? Už mám 6 telefonů. Kam to by další, jo? Víš, co by bylo hustý, kdyby to dělal, bylo dělaný tím stylem, že ve finále musíš fakt získat všech těch 10, aby si... aby on byl jako hodnej. Jako na zajímavá úplně, že, teorie. Že mu musíš najít jeho starý telefony. Starý, jo, mi přijde celkem jako nový. Ha. O, nevím teda. Tamhle jeden, hele. Hup. Jo, my musíme stejně dolů, koukám asi. Přes lasery. No, dobrý. Život je rychlý. Dobrý, mám to. V pohodě. Jak to máš zapnout? Jo, až teď se mi to ukázal. Mně se to právě neukázalo. Čau. Asi každý to má zvlášť. Mám ho, mám jich 8. Ty zmetku. Mám jich 8. Já jsem si to všimnul fakt jako... Jo. Asi něco takového, no, se mi stalo. No, ale mně se teďko neukazuje to, že můžu to zapnout. Jo, mě taky ne, furt je to zelený. Takže reset charakter. Myslíš, že to pomůže? Musím to zkusit, no nepomůže. To si děláš legraci, ne? Ježíš, no tak doufám, že se to nějak to spraví. Hej. Skip stage je za 45 robuxů. No tak to dělat nemůžu, počkej, tak umřu. Ale vypadá, no to se nic nestane. Ježíš, za pokus nic nedáš. No. Tak prý smůla. A co teď? Haló, nechcem nahoru. Jakože asi konec, ale to je fakt divný. Ne, nechcem nahoru. Tohle je divný. A vypadá to, že ale nahoře asi spíš bude už konec. Já nevím, tak napíšem. Konec. Je tam konec. I tak nejede. Dobře, no, tak asi jako to nemá cenu, že jo? Nemá, no, je to divný. No super, nám taky fungoval, ale bohužel. Chápete to, měli by tam udělat prostě pro takový nerdy, jako jsme my, nebo spíš pro takový blbce, že to prostě neskočej. Kdo mohl tušit, že se ten výtah despawne? Ale je to divný, protože třeba Pablo tam byl nahoře a stál tam. Jo, takže jenom podle mě nám se to despavnulo nějak divně. Nevím, ale prej už tam je konec, takže pohoda, sice nemáme ty dva telefony, ale jako nebudem to skákat znova, aby jsme měli to ještě o jeden stage navíc, že jo. Dobře, no nic, tak asi tady to ukončíme, doufám, že se vám to líbilo. No, škoda, že to nebylo, nevím, víc trošku děsivější ohledně toho týku, který nás tam naháněl, protože ten tam byl v podstatě jenom na začátku a pak vůbec se neobjevil. To je pravda.
A takže jsme vlastně nevěděli vlastně celou tu pointu jeho, proč vlastně byl zlej, nebo chápeme se. Což je smůla, no nic. My se uvidíme do švirika, takže se mějte krásně a čus. Čus.